Navštívíme muzeum modelové železnice na zámku Trmice. V legendách se zaměříme na prototypové elektrické jednotky řady 470 s přezdívkou Kraken. A v úžasných návratech se podíváme na historický film Elektrická trakce v zimě. Přátelé, omlouvám se, nemám moc času, protože co by strojvedoucí testují novou polskou hru, která se jmenuje SimRail. Tak, zabereme zapáku, snad se to rozjede. Vypadá to, že je všechno v pořádku. Možná si řeknete, že jsem hračička. Když ale prozradím, že můžete být nejenom strojvedoucím, ale třeba například také dispečerem a navíc, že můžete hrát i v multiplayeru, možná i z vás budou hračičkové. Chcete o této hře vědět více? Pak se s námi v první reportáži vydejte do polských Katovic za tvůrci této herní novinky. Psáry příjem. Knabovka, posílám vlak 242237. Dobře, děkuji. Dobré, konec. Čau. Sledujete čerstvou herní novinku SimRail, simulátor železničního provozu, která přestože vyšla v předběžném přístupu polovině ledna tohoto roku, už našla 10 000 příznivců po celém světě. A to včetně českých hráčů, kteří se svolávají přes facebookovou skupinu SimRail SK.cz ke společným multiplayerovým jízdám vlaků a řízení železničního provozu. Tak Dabrová Gornice pro vlak 41140, osoba v protisměru právě zastavil u nástupiště, až uvolní první staniční kolej, tak budeme stavět proti správnému směru do Dabrová Gornice Zadkovice asi za minutu a půl. Míříme za polskými autory hry SimRail, kteří bez debaty silně rozčeřili vody v oblasti železničních simulátorů. SimRail je polská hra o práci strojvedoucích a dispečerů. Hráči mají k dispozici několik typů kolejových vozidel a více než 500 km tratí i v režimu multiplayer pro více hráčů. Musí tedy vzájemně spolupracovat, aby mohli bezpečně provozovat železniční provoz mezi Katovicemi a Varšavou přes centrální železniční trať nebo mezi Katovicemi a Sędziszówem. Kromě vlaků osobní dopravy mohou hráči jezdit i s nákladními vlaky. Nejvíce atraktivní je už zmíněný multiplayerový režim hry, kdy hráči v pozici dispečerů mají k dispozici dvě skupiny zabezpečovacích zařízení, moderní počítačové systémy a starší reléová zařízení. Dispečeři musí zcela precizně komunikovat, stejně jako v reálném provozu. Strojvedoucí totiž musí dodržovat jízdní řády. Když tedy z jakýchkoliv důvodů dojde ke zpoždění jednoho spoje, dispečeři musí vše vyřešit tak, aby byl minimálně narušen provoz ostatních vlaků. Vítejte ve stanici Będzin ve hře SimRail. Je to reálná stanice na trati z Katovic do Varšavy a právě budeme ukazovat, jak funguje celá doprava. Právě budeme stavět vlakovou cestu pro vlak 40167, který jede od Dombrovy Górniczej do Katovic. Takže prosvítíme. A 4617 volá vypratil Będzin, příjem. Będzin na příjmu. A zkouška spojení v pořádku, takže pokračuju dál. Spojení v pořádku, díky, stavím ti dál do Katovic. Jo, rozumím, 4617 konec. Sosnoviec do Będzin konec. A už se nám blíží Pendolino. Tak, zkontrolujeme konce vlaku. Stejně reálně to funguje i v pozici strojvedoucích. Máme to štěstí, že nám hru ukazuje skutečný strojvůdce Radim Škopec, který v Polsku jezdí na nákladních vlacích. A nyní se nacházíme na lokomotivě EU07, což je taková univerzální lokomotiva na polských kolejích. Jedeme s vlakem TLK 224-119. Je to vlak z Kielc do Gliwic. 24-119 napřímo. Tak, vlak 24-119 v závěru druhé koleje do Laci odjezd.
Rozumím, ze druhé koleje 2419 odjezd do Lazu. Tak, musíme dodržet proudové omezení. Aktuálně se navíc nacházím i na úseku, který vlastně znám. Akorát teda já jezdím většinou po tady této pravé koleji. Tady potom je takové maličké stavědelko. Tady je skupina Vjezdová, Lazy, takzvaná grupa Venglova. Tady vyjíždí všechny vlaky. Tady je taková maličká budka. S tadyma mi přinese někdo rozkaz. Za mě je to perfektní hra. Je to vlastně první multiplayerová hra v reálném světě. Navíc pro mě, říkám, je to takové i trošku citové, protože jsem v místech, které znám. Takže za mě je to paráda, čekám další rozvoj, velmi se na něho těším. Zatím neznám opravdu lepší multiplayerovou hru s železniční tematikou. A to prosím říká zkušený strojvůdce. My se vlastně tomuto hodnocení nedivíme, protože za hrou stojí společnost, která programuje profesionální simulátory, na nichž se cvičí strojvedoucí a dispečeři. Jak se bude hra rozvíjet? Trochu jsme programátorům nahlédli pod pokličku. Aktuálně pracujeme nad větším výběrem kolejových vozidel. Na monitoru vidíte, že vytváříme elektrickou jednotku EN57. Je to legendární vlak v Polsku. Je to naprostá novinka, kterou si hráči Simrailu doslova vyprosili. Nad hrou Simrail jsme strávili už 160 000 hodin. 30členná skupina programátorů věnovala 3 roky práce této hře. Současně do hry implementujeme jednotný evropský zabezpečovač ETCS, včetně umístění balí z kolejišti. ETCS zajišťuje bezpečnost na železnici a informuje strojvůdce o povolené rychlosti a dalších parametrech, které se zobrazují na displeji. Pokud strojvůdce vjede do oblasti vybavené ETCS, je povinen toto potvrdit na displeji a po ujetí dané vzdálenosti definované v balíze systém přejde do takzvaného režimu plného dohledu nad jízdou vlaku. Přestože je Simrail na Steamu zatím v takzvaném předběžném přístupu, už teď vyvolává nadšení. Až bude v plné verzi, autoři slibují více kilometrů tratí, všechna roční období, která budou mít vliv na jízdu vlaku, chybět nebude parní lokomotiva a hráči si budou moci dokoupit speciální pult pro ovládání vlaku. A dobrá zpráva na závěr. Autoři hry Simrail aktuálně hledají zkušené zájemce ke spolupráci na vytváření českých tratí a českých vozidel, což znamená, že se hráči v dohledné době dočkají i tolik žádaných českých reálí v této herní novince. Také se vám hra Simrail líbí? A chtěli byste jí? Pak vydržte až do konce magazínu Pozor vlak, kdy vyhlásíme soutěž o 3 digitální přístupové klíče. Je tu krátký přehled událostí na železnici. Policisté budou vlaky Českých drah cestovat za poloviční cenu, pokud si pořídí virtuální IN-kartu IN 25, 50 nebo 100. Jde o dohodu Policie České republiky a národního dopravce za to, že policisté mimo službu pomohou vlakovému doprovodu při řešení potíží, například s agresivními cestujícími. Podobnou dohodu připravují České dráhy také se zdravotníky, kteří by pomohli v případě zdravotních potíží lidí ve vlacích. České dráhy představily novou bezbariérovou motorovou jednotku polského výrobce PESA, kterou pojmenovali RegioFox. První jednotky, které mají 115 míst k sezení, klimatizaci, Wi-Fi, zabezpečovač ETCS a dosáhnou rychlosti až 120 km za hodinu, začnou jezdit v Praze, středních Čechách a jihočeském kraji. České dráhy objednaly celkem 76 RegioFoxů z motory Rolls-Royce, které jezdí nejenom na naftu, ale také na biopalivo. Železniční nadšenci se v sobotu 11. března rozloučili mimořádnou jízdou s úsekem původní buštěhradské dráhy, která byla v provozu od roku 1868 mezi pražskými Dejvicemi a Bubny. Za ukončením provozu stojí zahájená modernizace úseku Praha-Bubny, Nová Zastávka výstaviště, kdy během více než rok trvající výluky dojde ke zdvoukolejnění a elektrizaci. No a právě tady vidíte, že to je skutečně ten úsek,
který už bude k nepoznání, poněvadž je tady teda poměrně dost fanoušků, ani jsem to nečekal. A tak je to milé rozloučení, to každopádně. Tak jim zatroubíme, co říkáte. Původně dnešní rozlučková jízda vznikla tak, že jsme se domluvili s kamarádama, kteří fandějí železnici. Už je vezmeme brejlovce, projedeme celou trať na Masaryčku a nazpátek, aby bylo možné naposledy pořídit záběr. No a ve finále manželka řekla, tak pojďme nasadit motorák, třeba bude mít zájem i veřejnost. No a velký překvapení bylo, když motorák se během jednoho dne naplnil. Zcela novou podobu dostane také nádraží Bubny. Všechny vlaky na trati Praha-Kladno budou po dobu výluky začínat a končit ve stanici Praha-Dejvice. Slezský železniční spolek, který vypravuje mimořádné výletní a zážitkové vlaky, zejména na severní Moravě a ve Slezsku, vyhlásil na webových stránkách HitHit pod názvem Rozjeďme to na kolejích finanční sbírku na zakoupení 2 vagónů osobní dopravy. Chceme koupit 2 vagóny řady BDT a opravit je do provozu schopného stavu, abychom vás v nich spolu s touto naší mašinkou, rosničkou, mohli povozit nejenom po uhelných vlečkách Ostravsko-Karvinského černouhelného revíru, ale i na jiných akcích, které pořádáme, a abychom v nich mohli i nadále rozdávat radost, tak, jak už to děláme posledních 7 let. Pokud chcete také přispět, máte šanci do 8. dubna tohoto roku. Teď se podíváme na příspěvky vás, diváckých reportérů magazínu Pozor vlak. Toto video poslal Jaroslav Kubík. Jde o jízdu brejlovců 750 059 a 199 na mimořádném rychlíku Hostinné Česká Třebová v rámci křtu lokomotivy 750 059, který se uskutečnil na konci února. Karel Furiš se svou kamerou vyrazil na modelovou show pro malé i velké Model Fest Ostrava 2023. Přestože na akci byly k vidění modely letadel, hasičské techniky, lodí a tak dále, Karel se jako správný fanoušek železnice zaměřil na modely vláčků. Díváte se na průjezd hurvínků M131-1 v Olomouci u příležitosti konání výstavy Ford Model 2023. Autorem je David Vachtl. Hezké záběry poslal také Ladislav Budín. Ten zaznamenal 18. února provoz Českých drah na úzkorozchodné trati Třemešná ve Slezsku Osoblaha. Staňte se i vy diváckým reportérem magazínu Pozor vlak. Své příspěvky posílejte přes www.uschovna.cz na e-mail pozorvlak@azd.cz. Děkujeme. Teď si prozradíme výherce rodinných vstupenek do Pražského království železnic za minulou soutěž. Při pohledu na sněhobílý zámek Trmice s tajemnou věží nacházející se v Ústeckém kraji za řekou Bílinou se člověku vybavují úvodní slova každé krásné pohádky. Bylo? Nebylo? Dobrý den, vítám vás v Trmicích na zámku. Jistě vás zajímá, kdo zámek postavil. Zámek nechal postavit Albert Nostitz v novogotickém tudorském slohu v roce 1856 a dokončený byl v roce 1863. Momentálně se nacházíme v kamenném sále, který je nejkrásnější místností tohoto zámku. Asi tušíte, že jsme s kamerou nepřijeli za krásami této kulturní památky. Jsme přece pořadem o železnici. Když jsme se dozvěděli, že na zámku můžeme navštívit obrovskou a nádhernou expozici Muzea modelové železnice zdejšího kastelána Jana Součka, bylo jasné, že zde musíme zavítat. No tak počátky vlastně v těch 12 letech, kdy bydleli jsme ve velkém bytě a měli jsme s bratrem jednu místnost na mašinky, tenkrát to bylo TTčko a tady na zámku jsem začal v roce 97,
krásné prostory zámecké, takže se nabízely na zbudování toho muzea. Tak jede osobní vlak, no a postupně se stavěly kolejiště v různých měřítkách, od toho největšího Gčka až po nejmenší Zko. No a expozice de facto se vyvíjela v průběhu těch let, co jsem tady na zámku, a až do dnešního dne. Teď teda už není prostor na modelovou železnici, co se týče kolejišť, ale občas pořídíme nějaký nový model. Prostě těch modelů je 1000 lokomotiv a 2500 vagonků. Učíte se anglicky, děti? Jo. Tak co znamená big boy? Jsem velký kluk. Tak, správně. Tak další ukázka je parní lokomotiva Big Boy. Největší parní lokomotiva. Vyráběla se v letech 1941-45 pro společnost Union Pacific. Lokomotiva byla dlouhá 41 metrů, vysoká 5,5 metru a tahala vlaky dlouhé 3 kilometry. Pro mě vzácný model, akorát komplikovaný, protože na běžném kolejišti model jezdit nemůže kvůli obloukům, tak jsem musel udělat extra rovnou kolej, aby mohl ten model tady jezdit. Další expozice je věnovaná české firmě Merkur a pro mě nejvzácnější je parní mašinka v modrém provedení a osobní vlak. Je to z roku 58. Protože jich není moc na trhu nebo mání v takhle dobrém stavu. Tak, ruský model pod názvem Železná Doroga. Pro mě taky vzácnost, vlastně to se tady u nás neprodávalo, je to dovezené ze Sovětského svazu a v České republice toho moc není. Prostě celé první patro zámku Trmice, což je nějakých 100 metrů čtverečních, je obsazeno modely vláčků. Například toto je první modelová železnice, kterou pan Souček postavil. Jak sami vidíte, žádná elektronika, jen poctivé spínače, přepínače, dráty a napájecí trafo. Najdete zde ale i digitální modelová kolejiště, kdy vláčky vydávají reálné zvuky. Moře práce to vše muselo dát, než se vše postavilo, rozjezdilo a také rozhýbalo, jak je vidět v expozici. A tak si člověk pokládá otázku, kolik lidí na tom asi dělalo. Je to pouze moje práce. Dlouhá léta postupně vlastně vznikaly ty různé modely. Jako bez pomoci? Bez pomoci. Jak se říká, klobouk dolů. Až se pojedete podívat do zámku Trmice na expozici Muzea modelové železnice, otevírací dny jsou celoročně ve středu a v neděli, možná vám kastelán Jan Souček k povídání o modelech přidá vzpomínky na svá eisenboňácká léta. To tehdy jezdil jako strojvedoucí na dýzlových a elektrických lokomotivách do Hradce Králové, Kutné Hory, Opatovic a tak dále. Ahoj všem! Až doposud jste mohli v pořadu Pozor vlak vidět bezmála 40 dílů legend. Ovšem ten dnešní díl bude v něčem opravdu speciální. Jestli vidíte obrázek za mnou, asi už tušíte, kam mířím. Ano, dnes poprvé využijeme síly studiové techniky a představíme si vozidla, která již neexistují. Řeč bude o železničními fandy zbožňované, cestujícími a dělenským personálem však spíše zavrhované dvojici prototypových jednotek řady 470. Už v letech 1974 až 1978, kdy probíhala ve vagonce ve Studence výroba stejnosměrných elektrických jednotek řady EM 488-0, bylo to s vědomím, že jejich řešení je v mnoha ohledech zastaralé. Bohužel ale v tehdejších podmínkách plánovaného hospodářství bylo téměř nemožné prosadit sériovou výrobu jakýchkoliv komponentů a tím hůř celých vozidel, pokud nešlo o dodávky v počtech mnoha stovek nebo lépe tisíců kusů. I z toho důvodu
Ztroskotal jak záměr na dodatečné vybavení odporových jednotek EM 488-0 úspornou pulzní regulací, tak také plány na výrobu jejich ještě více inovované verze EM 488-1. V okolí Prahy přitom měly už počátkem 80. let dosluhovat nejstarší jednotky EM 475-1, vyráběné s plánovanou životností pouhých 15 let. Žádná jejich náhrada ale nebyla na obzoru. Tehdejší federální ministerstvo dopravy tak řešilo otázku, zda obnovit výrobu některé z technicky zastaralých, ale už vyprojektovaných starších jednotek, nebo vyvinout zcela nový typ, který by splňoval požadavky na kapacitní, moderní a úsporné vozidlo. V květnu 1982 se ministerstvo přiklonilo k cestě vývoje nového typu, avšak plně vytížený tuzemský průmysl nebyl vůbec ochotný se na zadaném státním úkolu podílet. Problém byl hlavně s výrobou elektrických výzbrojí. Dokonce i jednání o možném dovozu elektrických jednotek z Polska zhatil požadavek na subdodávky elektrických výzbrojí z Československa. V listopadu 1982 tak bylo rozhodnuto o znovuzavedení výroby elektrických jednotek ve Studénce. Koordinátorem vývoje se stal Výzkumný ústav kolejových vozidel, kde také vznikly první návrhy konceptu nové jednotky, původně zamýšlené v kompletně dvoupodlažním provedení s koncovými hnacími vozy. Podrobné výpočty ale ukázaly, že za využití dostupných materiálů a technologií není možné hnací vozy zkonstruovat jako dvoupodlažní při dodržení hmotnostního limitu 22 tun na nápravu, a to ani při zkrácení jejich délky. Konečný návrh nové jednotky se tak změnil do provedení s koncovými jednopodlažními hnacími vozy se sníženou středovou částí a variantně 2 až 4 vloženými patrovými vozy, jaké se v Československu vyvíjely vlastně vůbec poprvé. Prostor jednopodlažního hnacího vozu byl půdorysně rozdělen na kabinu obsluhy, přední strojovnu, chodbičku s malým uzamykatelným zavazadlovým oddílem se 4 sklopnými sedačkami po levé a buňkou WC po pravé straně. Po sestoupení schůdku následoval přední nástupní prostor, dále velký oddíl pro cestující s 38 sedadly, zadní nástupní prostor a po vystoupání schůdku do prostoru nad zadním podvozkem ještě oddíl pro cestující s 15 sedadly a zadní strojovna. Vložené vozy, které byly navrženy tak, že mohly sloužit i jako běžné osobní vozy mimo jednotku, měly dvojpodlažní střední část. Na obou koncích spodního podlaží byly nástupní prostory s dvoukřídlými předsuvnými vstupními dveřmi. V každém ze zvýšených prostorů nad podvozky se kromě schodů do horního podlaží nacházel také menší oddíl pro cestující s buňkou WC. Nejvíce cestujících pojmul oddíl v horním patře vloženého vozu, kde bylo 68 sedadel, zatímco v dolním pouze 54. Kritizovaným nedostatkem jednotek ale byla malá rozteč sedadel, kdy mezi předními hranami proti sobě umístěných sedadel byla vzdálenost pouhých 37 cm. A když už jsme zmínili nedostatky jednotky, dalším problematickým uzlem bylo vedení dvojkolí uhnacích vozů, což se projevovalo nadměrným kmitáním podvozků při jízdě na směrově kvalitní trati. Dále jednotky trpěly zatékáním vody do elektrické výzbroje při rozjezdu po delším stání v dešti a zklamala také použitá technologie výroby vozidlových skříní, ze kterých se po čase začal vydrolovat tmel a z těchto míst se rychle šířila koroze. Na jednotky tak prakticky nešlo vyhotovit nový nátěr, aby se nezačal brzy loupat. Právě proto vypadaly ke konci provozu tak otřesně, že si vysloužili nelichotivou přezdívku Kraken. Ovšem jednotky měly samozřejmě i své pozitivní stránky. Původní zadání rozhodně splnily po stránce vysoké obsaditelnosti, která v pětivozové sestavě dosáhla čísla 1354 osob. Díky pulzní regulaci výkonu, která navíc byla unifikovaná s elektrickými lokomotivami ze Škodovky, se jednalo o vozidla energeticky úsporná a do naší železniční historie se zapsala také dosazením a aktivním využíváním systému automatického vedení vlaku s funkcí cílového brzdění. 2 prototypové jednotky řady 470 byly vyrobeny v letech 1990 a 1991 ve vagonce Studénka, ale s řadou subdodávek. Podvozky vznikly ve vagonce v České Lípě a prvky elektrické výzbroje pocházely ze závodů Mez Vsetín a Postřelmov, ze Škody Plzeň a z ČKD Praha.
První jednotka nesla ještě unifikovaný zelenožlutý nátěr, obvyklý u stejnosměrných elektrických jednotek ČSD, ovšem druhá jednotka už měla nový nátěr v kombinaci modré a stříbrnošedé barvy, který byl tehdy navrhován pro všechny příměstské jednotky bez rozdílu trakcí. Po vyrobení začaly být jednotky ihned zkoušeny jak na zkušební trati vagonky Studenka do Bartošovic, tak i na zkušebním okruhu v Cerhenicích. Už v roce 1994 se měla rozběhnout výroba 60-kusové série a další vývoj se měl zaměřit na jejich mutaci pro střídavou proudovou soustavu. Ovšem nakonec bylo všechno jinak. Otevření trhu po událostech v listopadu 1989 a dostupnost komponentů a materiálu, které v době vývoje Krakenu nebyly k dispozici, způsobily, že už v době vyrobení byly jednotky technicky zastaralé. Tehdy nově vzniklé České dráhy navíc stejně neměly na nová vozidla peníze a tak se sen o moderních elektrických jednotkách proměnil ve skutečnost až o několik let později, kdy se řada 470 na prknech konstruktérů proměnila ve známé City Elefanty řady 471. Tentokrát je už opravdu plně dvoupodlažní v duchu původního záměru VUKV. A jaký byl další osud obou vyrobených Krakenů? Zelená jednotka byla po dokončení prototypových zkoušek nasazena do zkušebního provozu nejprve v okolí Bohumína, odkud pak v červnu 1991 přešla do Prahy, kde se k ní koncem roku 1992 přidala i modrá jednotka. Obě pak společně sloužily na trati do Berouna, ale po instalaci systému automatického vedení vlaku v roce 1993 přešly na trať do Pardubic, kde byly nainstalovány prvky traťové části automatického vedení vlaku. Zelená jednotka, přezdívaná také jako Uršula, sloužila v provozu do počátku roku 2004, kdy byla definitivně odstavena. Ve stejném roce se po problémech s kvalitou chodu na modernizovaném pardubickém koridoru pozůstalá modrá jednotka opět vrátila na berounskou trať, kde vydržela v provozu ještě dalších 5 let. V září 2009 ale byla také modrá jednotka definitivně vyřazena z provozu a společně se svou zelenou sestrou odstavena v České Třebové. Odtud pak byly v dubnu roku 2015 obě jednotky společně přepraveny k likvidaci do ostravských Heřmanic, kde se následujícího měsíce jejich pozemská pouť navždy uzavřela. Pro někoho zima znamená hory, lyže, sáně nebo brusle, půvab zasněžené a zamrzlé zimní přírody. Nám železničářům však v zimě přibývá starostí, zejména lokomotivním četám, strojvedoucím a pomocníkům strojvedoucích. Minule jsem vám sliboval jižní Čechy, ale nejprve jsme prolétli Československo od Krkonoš k Tatrám. Teď se ale vypravíme na trať Rybník-Lipno, druhou elektrizovanou železnici v Čechách. Začneme na Malé Bobyně, lokomotivě E422 002, stroji vyrobeném v roce 1956, odstaveném v roce 1999 a zrušeném o 4 roky později. Lokomotiva dnes patří Národnímu technickému muzeu a je uložena v depozitáři Chomutov. Obtížnosti zimního provozu, jemuž musí předcházet důkladná příprava, vyplývají z klimatických podmínek zimního období. Při přejímání hnacího vozidla musí nastupující lokomotivní četa věnovat zvýšenou péči těm přístrojům a zařízením, kterým hrozí největší nebezpečí, že v zimě selžou. Kolem bodu mrazu, zejména pokud sněží, proniká do stlačeného vzduchu značné množství vlhkosti. Ještě při prohlídce pojezdu hnacího vozidla odvodní strojvedoucí všechny prostory vzduchového obvodu, otevře kohouty a odkalovací šrouby od kapnic a jiná zařízení, aby vytekl kondenzát. Po povolení ruční brzdy je třeba zkontrolovat odlehnutí zdrží od kol. Po dlouhodobém odstavení vozidla venku mohou zdrže ke kolům přimrznout. Zamrzlá zařízení nesmíme rozmrazovat otevřeným ohněm, ohrozili bychom vozidlo i sebe.
Musíme použít elektrické nebo teplovzdušné rozmrazovače. Při najíždění na vlak s lokomotivami, u kterých zasahuje ochranný pluh před čelo vozidla do prostoru mezi nárazníky, pamatujte na bezpečnost posunovače při svěšování. Pamatujte také na čistotu stupaček pro průvodce lokomotiv. Namrzlý sníh nebo led mohou vést k úrazu. Loučovice byly důvodem vzniku dráhy. Sídlil zde hlavní přepravce Porákovy papírny Vltavský mlýn. Zkrachovali v roce 2010. Právě na vlečce Papíren se do tohoto tisíciletí zachovaly poslední zbytky původního trakčního vedení firmy Ganz z roku 1911. To bylo v souvislosti se stavbou přehrad Lipno v roce 1956 nahrazeno nový. Nově vedení tvořila polokompenzovaná šikmá řetězovka a napájecí napětí bylo zvýšeno z 1200 na 1500 V. Po najetí lokomotivy na vlak se strojvedoucí přesvědčí o správném svěšení lokomotivy s prvním vozem. Při spojování topného kabelu pozor na bezpečný postup. Nejprve strojvedoucí spustí oba sběrače, potom odevzdá klíč k zástrčce kabelu. Svěšovat topný kabel smí jenom k tomu určený pracovník. Po odevzdání klíče na lokomotivu vrátí strojvedoucí vozovému elektrikáři písemné oprávnění, s jeho souhlasem zvedne sběrače lokomotivy a spustí elektrické topení. Soupravy s lokomotivami s jedním sběračem předtápíme podle staničního řádu na určených místech, aby nedošlo k poškození troleje. U elektrických jednotek řady EM 475-1 nebo EM 475-2 postupujeme při předtápění jako u lokomotiv s jedním sběračem. Všude, kde mají elektrické jednotky pneumaticky ovládané dveře, musíme počítat s kluským, stlačeným sněhem pode dveřmi a včas jej odstraníme v nácestných stanicích. Při každém zastavení, zejména při pobytech v nácestných stanicích, lokomotivní četa neustále odvodňuje vzduchový obvod hnacího vozidla. Kontroluje také všechny snadno poškoditelné části pojezdu, například trysky mazacího zařízení okolků. Stlačeným nahromaděným sněhem mezi koly se trysky ulamují, ucpávají se písečníkové trubky a podobně. Rozjezd vlaku je v zimě obtížný. Adhézní vlastnosti lokomotivy zhoršuje sníh nebo zmrazky na kolejích. Ačkoliv byla důkladně provedena zkouška brzdy, je třeba počítat s omezenou pohyblivostí všech částí brzdového zařízení. Tím se zvyšují jízdní odpory vlaku. Při námraze na trolejovém vedení strojvedoucí ponechá oba sběrače ve zvednuté poloze podle předpisových ustanovení. U hnacích vozidel s odporovou regulací manipuluje se řídícím kontrolérem tak, aby nepoškodil rozjezdové odporníky. Neustále pozoruje funkční činnost měřících přístrojů. Občas přezkouší funkci průběžné brzdy, především na tratích před spády nebo před vjezdem na kusé koleje. U lokomotiv s dálkovým ovládáním odvodňovacích ventilů hlavních vzduchojemů odvodňujeme kondenzát i za jízdy. Mají-li tyto ventily elektrické ohřívací zařízení, necháváme je stále v činnosti. Za jízdy strojvedoucí stále sleduje stav koleje i trolejového vedení. Při větších námrazách může dojít i k poškození troleje. V takových případech musí strojvedoucí spustit sběrače, zastavit a místo označit návěstními pomůckami z lokomotivy. Poruchu musí ohlásit nejbližším telefonem. Spouštění i zvedání sběračů si vyžádá v zimě více času než v létě. Strojvedoucí s tím při každé manipulaci se sběrači počítá. Jen zkušenosti strojvedoucího a jeho znalost místních poměrů rozhodují o tom, zda s vlakem projede závěj na trati, nebo zda před ní zastaví.
Při projíždění závěje dochází vždycky k náhlému zvýšení jízdních odporů a je-li sníh vlhký a sedlý, může dojít k vyšinutí vlaku. Strojvedoucí se orientuje podle stopy projeté v koleji a počítá s nízkým uložením trakčních motorů v průjezdném průřezu lokomotivy. Pokud došlo k uváznutí osobního vlaku, rozhodne strojvedoucí podle situace, zda nechá v činnosti elektrické topení. Ventilátory trakčních motorů, odporníků i usměrňovačů nechává v chodu. Elektrickými vozy nebo jednotkami není dovoleno prorážet závěje, neodpovídají tomu svou konstrukcí. U všech hnacích vozidel zařazených ve vlaku za vlakovou lokomotivou vzniká nebezpečí navlhnutí trakčních motorů. Sníh zvířený první lokomotivou nasávají ventilátory ostatních lokomotiv a i když nejsou v chodu, proniká sníh do trakční výzbroje. Proto využívají strojvedoucí těchto lokomotiv každého pobytu k tomu, aby ponechávali ventilátory v činnosti. Jedné lokomotivní četě služba končí, druhé začíná. A současně s převzetím hnacího vozidla přebírá lokomotivní četa, která nastupuje službu, všechny starosti se zimním provozem. Na ní a na mnoha dalších lokomotivních četách záleží mimo jiné i to, aby se všichni, kteří si to přejí, dostali svým vlakem bezpečně a včas na zasněžené stráně zimní přírody. S Lipenkou se loučíme ve stanici Vyšší Brod Klášter, kde měli lokomotivy i remízu. Malé bobiny ani další stroje na 1500 V stejnosměrných už na trati nikdy neuvidíme. Po přepojení trakčního vedení na střídavých 25 kV v roce 2003 skončila fakticky i nákladní doprava. Co příště? Zůstaneme u trakčního vedení. Chcete vidět své fotografie v pořadu Pozor vlak? Pak sledujte naše fotovýzvy na Facebooku. Jsme v závěru tohoto vydání magazínu Pozor vlak a my jdeme plnit slib, který jsme vám dali. Pro 3 z vás jsme připravili přístupové digitální klíče ke hře SimRail. Otázka zní, kolik kilometrů trati aktuálně můžete využívat v této hře. Své odpovědi posílejte na adresy uvedené na obrazovce a to do 15. dubna 2023. Mějte se krásně, železnici zdar a za měsíc na viděnou. No, já si jdu zase trošku pohrát, jo? Možná si řeknete, že jsem račička, když ale prozradím, zase jsme projeli místo zastavení. Proč? Ještě jednou. Aha, no jo, před námi jde náklad. Takže jsme v typickém Polsku. Před Eurocity pošleme náklad. A společně se svou zelenou sestrou odstavěna na šrotišti v České Třebové. To jsem trošku sklonil, ale už zhruba víme. V září 2009 ale byla také modrá jednotka definitivně vyřazena z provozu a společně se svou zelenou sestrou odstavěna v České Třebové. Odtud pak byly v dubnu roku 2015 obě jednotky společně přepraveny k likvidaci do ostravských Heřmanic.